Sice si bystře předvídavá, Kale, ale dneska tě možná překvapím. Proč mě tak nenávidíš, Šivano? Chci prostě uctít náš domov po svém. Můžu říct, že tvoje škola byla moje druhá volba, Sono? Že tě zapudil ještě neznamená, že se nemůžeš vykoupit, Zede. Zeri, moc ráda se podívám na tvůj nejnovější vynález. Pokud musím zabít jako první, budiš. Zdá se, že se přece jen dáš překvapit, Kale. Hněv otravuje odvahu, Šivano. Mrzí mě, že jsi to nepochopila. Tvoje vášeň bude nadále zdrojem inspirace, Sono. Další složená zkouška. I věčné hory mohou padnout. Co je opakem transcendence? Jsem vděčná za tu výzvu. Kéž budeš po smrti lepší učitel než zaživa, Zede. Zeri, víra odměňuje stejně často, jako bere. Každou zkouškou vždycky projdu. Měla jsem jim poradit. Páni, tak blízko. Transcendence není nikdy zaručena. Stojí nesmrtelnost za tohle? Kdybych nebyla opatrná, mohla jsem tak skončit já. Díky za tu lekci. Inspirativní technika. Požehnala mi moc věčnosti. Nemusíš mě šetřit, barone. Pojď a buď hodný, Čílin. Nejspíš chodí na tvrdohlavou školu. Tebe odmítli ze školy vtipů? Dokážeš překonat průměrnost? S tímto přístupem transcendence nedosáhneš. Nepoznávám barvy tvé školy. Chceš trochu osvícení? Vítám všechny vyzývatele. Moje intuice mi říká, že tohle je správná cesta. Nebo brzy bude. Sice nejsem nesmrtelná, ale pokud budete v nebezpečí, neváhejte mě zavolat. Jak řekl mistr Czech, lepší je kráčet sebejistě, než opatrně. Každý si musí svou cestu projít sám. Kéž budu bojovat se silou boží hole. Usiluji o nesmrtelnost. Jsem otevřená mnoha cestám. Nesmrtelnost nezná větší tragédii než srdce bol, protože jen málo kdo je tak silný, aby tuto bolest dokázal smést. Jak mohla moje rodina vědět, co je pro mě nejlepší, když jsem to nevěděla ani já? Studenti předvídavosti se vším dělají takové drama. Za vším něco vidí. Osvícení přináší spoustu výhod, ale proti smrtelnému dramatu nic nezmůžou. Ať už získám jakoukoliv sílu, musím díky ní pomáhat lidem v nouzi. Intuice ti může zachránit život, ale také kvůli ní můžeš klopítnout, když to nejméně čekáš. Je jako banán. Vášniví studenti se učí tak, že naslouchají svému srdci. Tato strategie zní nebezpečněji než cokoliv, o co jsem se kdy pokusila. Nekonečný život je cesta, kterou dokážu najít sama. Ale láska je bludiště, ve kterém potřebují průvodce. Musím přiznat, že cvičím sama, aby nikdo neviděl, jak mi to nejde. Hledám trvalost, abych pomáhala lidem, nebo abych pomáhala sobě. Život je spontánní, vzpírat se změnám přináší žal. Řeka se nikdy nezastaví,
pouze mění směr? Jako svá učitelka vyhlašují přestávku. Mysl nedokáže sílit bez odpočinku. Jen okamžik na osvěžení mysli. A nyní božský ústup. Nesmrtelnost nevyžaduje dokonalost. Nový den a nová šance překvapit sama sebe. Možná je čas na nové osnovy. Jak by se přizpůsobil Mr. Czech? Viděl to někdo z ostatních studentů? Co učí škola víc než to, jak se lhát? Tuto šanci nezahodím. Mýlit se je smrtelné, ale učit se je božské. Tak se to aspoň říká. Mám tě držet za ruku? Plyneme jako jeden. Vždy se ráda podělím. Dosáhneme transcendence společně. Cítím nesmrtelnost. Boží hůl se na mě usmívá. Jsem blíž k božství. Další krok vstříc osvícení. Ocenila bych pomoc. Nebezpečí. Nevidím je. Pomoc přichází. Neznáš nějaké drby o ostatních studentech? Co si kupují? Ustojí tvoje zboží zkoušku času? Nechceš sponzorovat adepta nesmrtelnosti? Vzdej svůj hold! To si vezmu. Božský zásah! Takové štěstí! Čílin nás volá k věčnosti. Buďme spolu věční. Nesmrtelnost je na dosah. Číline, doveď nás k transcendenci. Moje oběť, tvůj zisk. Nech si pomoct. Bude zase dobře. Co je moje, to je tvoje. Dám, co budu moct. Ulevím ti od břemene. Důstojná odměna. Požehnání navíc. Zasloužíš si toto požehnání. Můj přínos přechází na tebe. Tato přízeň ti náleží. Věčnost je blízko. Dám ti chvilku. Tohle je můj čílin. Radši se nevzpírej. Můj čílin tě má rád. Úleva je na cestě. Pomoc je na dosah. Potřebuješ pomoc? Potřebuješ pomoc? Pomoc se blíží. Zranili tě! Tohle není podvod, že ne? Na intuici se nespoléhám vždy. Tohle působí jako fajn místo. Ano, tady. Čas naučit se o smrti, příteli. Moje cesta končí po mém. Osvícení je těžké. Vztahy jsou ještě těžší. Intuice není ta nejosamělejší škola, ale má k tomu blízko. Ti, kteří neposlouchají, nemají intuici. Zaneprázdněná mysl je nepřítelem intuice. Nechám se unášet intuicí, jako by to byla voda.
Možná jsem ze školy odvahy odešla příliš brzy. Očekávání je třeba setřást jako vodu. Vyžaduje láska jiný druh intuice? Utváří mě odvaha a pohání mě intuice. O své cestě rozhoduji sama. Vědomosti jsou pohár, který nemůže být nikdy plný, pouze plněn. Božství je na dosah. Odkaz své rodiny nosím ve své neutuchající holi. Jaká by asi byla škola Boží pěsti? Rychle se učím, ale mám krátkou paměť. Zapomněla jsem dopsat příběhy o majestátní císařovně. Za jak dlouho se dočkám transcendence? Dokáže láska přestát věčnost? Pokud dosáhnu transcendence, dosáhne ji i můj čílin? Těch pět škol nejsou konkurenti, nýbrž metody. K čemu je síla, když se o ní nepodělíš? Žádné zkratky, žádné dědictví. Já si svoje místo zasloužím. Zkušenost učí stejně často, jako odrazuje. Čel smrtelnosti. Souboj dokáže být zábava. Já se ohnu, ty se zlomíš. Intuice, veď mě. Improvizuj nebo padni. Plynoucí úder. Zkuste se přizpůsobit. Učím se rychle. Neústupná hůl. Přijmi osvícení. Síla pětice. Čtu každý tvůj pohyb. Síla z milosti. Nebesa, požehnejte mi. Sleduj, jak se učím.